Hexup, originální česká hra autora Oldy Rayla. Vše se v ní točí kolem magického čísla 6. Šestihrané hrací karty, 6 základních barev, zahrajeme si 6 různých her. Hry jsou určeny až pro 6 hráčů a většinu zvládnou děti již od 6 let. Všechny hry se hrají s dědovanými kartami se 2 barvami, takzvanými hexy. Název Hexup je pak odvozen od hlavního herního prvku, kdy se skládají 2 hexy na sebe. Získáváme tak různé barevné kombinace 3 až 4 barev, které pak využíváme k dosažení kýženého výsledku. Ve hře jsou důležité také bodové žetony, coiny, o které v průběhu každé hry hrajete. Dále jsou tu barevné kartonové žetony, takzvané chipy, základní karta base a praktický stojánek. První hra. Pack. Kombinuj karty a skládej 6 barev. Hra je určena pro 2 až 6 hráčů, trvá kolem 10 minut a zvládnou ji děti od 6 let. Čím starší hráči jsou, tím více kombinují, což je ve hře velký bonus. Pack je velmi svižná hra, trénuje kombinační schopnosti, rychlost a postřeh. Ke hře Pack potřebujeme stojánek, základní kartu base, kterou do stojánku položíme a všech 46 hexů, které rozložíme na stůl kolem stojánku lícem nahoru tak, aby na ně všichni dobře viděli a dosáhli. Karty se můžou jakkoliv překrývat. Vytvoříme si hromádku z coiny. Ty si budeme v průběhu hry brát a můžeme začít. Cílem hry je získat co nejvíce coinů za správné přiložení hexu nebo hexapu na balíček, aby bylo viditelných 6 různých barev. Ve hře Pack hrají všichni hráči najednou. Bereme si karty ze stolu a na jeden společný balíček uprostřed stojánku vršíme hexy, nebo ještě lépe hexapy, což jsou, jak už víme, 2 hexy přes sebe s viditelnými alespoň 3 barvami. Snažíme se docílit toho, aby po přiložení hexu nebo hexapu při pohledu zhora bylo na balíčku viditelných všech 6 barev. V průběhu hry smí hráč držet maximálně 3 karty v ruce, aby neblokoval ostatní hráče. Ve chvíli, kdy se nám to podaří, bereme si hned odpovídající počet coinů. Za přiložení samotného hexu 1 coin, za přiložení hexapu 3 coiny. Coiny si bereme hned v průběhu hry po každé, kdy se nám podaří sestavit 6 barev. Pozor ale, když karty přiložíme špatně a 6 barev viditelná není, platí hráč okamžitě 1 trestný coin, pokud nějaký má, do banku. Hra končí ve chvíli, kdy jsou na stole už jen 3 karty, nebo když už není žádné řešení. Kdo nasbíral nejvíce bodů, vyhrává. Druhá hra. Land. Tvoř své území podle barev. Hra je určena pro 2 až 4 hráče od 8 let a trvá kolem 15 minut. U hry Land nejde o rychlost, což kvitují hlavně přemýšliví a nepříliš soutěživí hráči. Svůj tah můžeme v klidu promyslet, určit strategii a zahrát co nejlepší karty, které nám přinesou kýžené body. Do hry Land budeme potřebovat všechny komponenty, které v krabici najdeme, kromě plastového stojánku. Základní kartu base položíme doprostřed stolu, všechny hrací karty, hexy, rozdáme rovným dílem mezi hráče a náhodně si vylosujeme stejný počet barevných čipů. Každý hráč si udělá z karet svůj dobírací balíček a vyloží si vedle něj 3 hexy do nabídky lícem nahoru. Čipy si otočíme barvou nahoru a necháme poblíž. Po straně dáme na hromádku coiny, abychom si je v průběhu hry mohli brát za vytvořené dvojice barev. Cílem hry je získat co nejvíce coinů za přikládání stejných barevných polí k sobě. Hráči se pravidelně střídají v tazích. Nejdříve ze 2 libovolných karet své nabídky vytvoříme hexap, který pak přiložíme k jakékoliv kartě na stole. Přiložením se snažíme vytvořit co nejvíce stejně barevných protilehlých dvojic. Za každou takovouto dvojici si hned po odehrání bereme body. Hexap se nesmí nikdy přiložit rozdílnými barvami k sobě. Může se však přiložit barvou k prázdnému otvoru nebo prázdné otvory proti sobě. Ani za jednu tuto kombinaci však hráč nezískává žádný bod. Ty se počítají jen za nově vytvořené, stejně barevné, protilehlé dvojice. I když se nám tak zrovna nehodí, nemůžeme se ho vzdát. Vždy musíme vytvořený hexap umístit a rozšířit tak postupně skládané území na stole. Barevné čipy, které slouží jako žolíci, můžeme ve stejném tahu položit na prázdný otvor a doplnit si tak barvu tam, kde ji zrovna potřebujeme. Každý z čipů můžeme použít jen jednou a záleží jen na nás, kdy si je dáme do hry.
V jednom tahu můžeme použít i více barevných čipů. Na konci tahu vždy rovnou spočítáme počet dvojic, které se nám podařilo vytvořit, a hned si za ně bereme coiny. Ještě doplníme svou nabídku hexů pro příští kolo a může hrát další hráč. Hra končí, když všem hráčům dojdou karty v dobíracím balíčku i v nabídce. Nakonec si hráči spočítají coiny, které během hry získali, a vyhodnotí vítěze. Třetí hra. Speed. Poznej rychle, jaké barvy na stole chybí. Hra je určena pro 2 až 4 hráče od 6 let a zabere nám maximálně 10 minut. Hra Speed je klasická postřehová hra, ve které hraje roli každá vteřina a zaplatíme za každé zaváhání. Na své si přijdou soutěživí hráči s dobrou pozorovací schopností a rychlým rozhodováním. Ke hře Speed si hráči mezi sebe rovným dílem rozdají hexy. Z nich si každý udělá svůj dobírací balíček lícem dolů. Doprostřed stolu položíme základní kartu Base a kolem ní vyložíme 6 čipů barvou nahoru tak, aby na ně každý dosáhl. Poblíž dáme coiny, které tvoří bank. Cílem hry je získat co největší počet coinů za nejrychleji určené barvy, které se nevyskytují na vyložených kartách na stole. Všichni hráči hrají najednou. Vezmeme si vrchní hex z dobíracího balíčku a na povel nejmladšího hráče kartu všichni otočíme lícem nahoru. Všechny barvy na otočených kartách musí být vidět. Hráči rychle vyhodnotí situaci a co nejrychleji se snaží získat barevný čip té barvy, která se v daný moment nevyskytuje na vyložených kartách na stole. Jeden hráč může ukořistit i více čipů najednou. Naopak v jednom kole může získat body více hráčů. V případě, že na vyložených kartách jsou viditelné všechny barvy, vyhrává ten, kdo první překryje dlaní kartu Base uprostřed stolu. Po každém kole si hráči vyhodnotí své úlovky, rozdají si za ně coiny a vyložené karty přesunou na odhazovací balíček. Za každý správný čip získáváme jeden bod, stejně tak jako za překrytí karty Base. Pokud jsme ale vyhodnotili situaci špatně a uděláme chybu, vracíme naopak jeden trestný coin zpět do banku. Hra končí ve chvíli, kdy dojdou všem hráčům hexy v dobíracím balíčku. Vítězí hráč s nejvíce coiny. Čtvrtá hra. Bluff. Nahoď poker face a všechny oblafni. Hra je určená pro 2 až 6 hráčů od 8 let a jedna partička bluffu vám potrvá kolem 10 minut. Bluffování baví snad úplně všechny. Je vtipné, když vidíte, jak se snaží hráči udržet opravdový poker face a maximálně se soustředit. Někdy je viníka opravdu těžké odhalit. Doprostřed stolu připravíme balíček všech 46 hexů lícem dolů, z něho na stůl vyložíme 3 hexy barvami nahoru. To bude základní nabídka pro všechny hráče. Coiny připravíme na dosah všem a každému dáme do začátku hry 3 coiny. Cílem hry je získat co nejvíce coinů za všech 6 barev na ruce nebo za odhalení nekalé hry u spoluhráčů. Hráči se pravidelně střídají v tazích. Ve svém tahu si hráč vezme jeden hex z nabídky na stole a vloží si ho do dlaně tak, aby byl skryt před ostatními hráči. Poté doplní aktuální nabídku na stole z dobíracího balíčku a jeho tah končí. Hráči si hexy z aktuální nabídky skládají do dlaně tak, aby docílili kombinace všech 6 barev. Pokud hráč jednou hex do dlaně položí, již s ním nesmí otáčet. Když hráč dosáhne 6 barev na ruce, nebo chce, aby si to ostatní hráči mysleli, řekne nahlas barva a bere si rovnou jeden coin z banku. Nyní nastává okamžik vyslovení důvěry či nedůvěry ostatních hráčů. Věříte-li spoluhráči, že má 6 barev v ruce, hraje se dál. Pokud máte pocit, že blafuje, nařknete ho z podvodu a vyzvete ho na souboj s voláním bluff. Hráč pak musí ukázat vyzivateli, co má v ruce. Vyzvat hráče může kdokoliv u stolu, dokud tah nezahraje další hráč. Ale pozor, vyzivatel musí mít alespoň jeden coin v zásobě, jinak mlčí. Když jsou vyzivatelé dva, má přednost ten, který má méně coinů. Pokud hráč neblafoval, nechává si svůj poctivě vydělaný coin. Navíc získá další coin od vyzivatele. Pokud hráč blafoval a nemá na ruce 6 viditelných barev, svůj neprávem nabitý coin odevzdává vyzivateli. Hra pokračuje dál. Hra končí ve chvíli, kdy dojdou karty v nabídce. Vyhrává hráč s největším počtem coinů. Pátá hra. Think. Mysli. Uhodneš se svým týmem, kde byla jaká barva?
Hra je určena pro dva a více hráčů, různého věku, ideálně od 6 let výše a trvá kolem čtvrt hodiny. Think je nenáročná, kooperativní i kompetitivní hra zároveň s velmi jednoduchým paměťovým herním prvkem a rostoucím adrenalinem s každým kolem. Plusem této hry je její nenáročnost, zapojení více hráčů i variabilita. Můžeme si upravovat čas na prohlížení, počet zadání na stole i počet kol. Ve hře Think použijeme všechny hexy, základní kartu Base, všech 12 barevných čipů a coiny. Hráči se rozdělí do dvou vyrovnaných týmů a určí si, jaký tým bude jako první zadávat. Ten si vezme k sobě všechny hexy a základní kartu Base. Druhému týmu na stole zůstanou všechny čipy lícem dolů a poblíž pak hromádka z coiny. Cílem hry je získat pro svůj tým co nejvíce coinů za dobře označené barvy a otvory na zakrytém zadání. Tým, který v daném kole bude hádat, se otočí zády ke stolu. Zadávající tým připraví na stůl tolik zadání, kolik je hráčů v druhém týmu, plus jedno navíc. Zadání může být tvořeno z jednoho hexu nebo z hexapu, kde mohou být viditelné až 4 barvy. Když je zadávající tým hotov, hádající tým má 1 minutu na to, aby si vše dobře prohlédl a zapamatoval. Po minutě se opět otočí zády a zadávající tým jedno zadání zakryje kartou Base. Úkolem hádajícího týmu je co možná nejpřesněji určit, jaké barvy a na jakých pozicích jsou pod zakrytým zadáním. Postupně otáčí barevné čipy, které podle paměti přikládají k vrcholům 6 úhelníků. Čipy, které v zadání podle nich nejsou, odkládají stranou. Jednou umístěný čip už nelze měnit. Takto pokračují, dokud nevyčerpají všechny barevné čipy. Poté se zadání odkryje a zadávající tým porovná správnost řešení. Za každou správně určenou barvu i otvor získá hádající tým jeden coin. Maximálně tedy může jeden tým získat až 6 coinů v jednom kole. Následně se role vymění a stejným způsobem zadává druhý tým. Hra Think se hraje na 3 kola, každý tým hádá 3x. S každým dalším kolem se obtížnost zvyšuje a na stůl se přidává vždy o jedno zadání navíc. 6. hra – Code. Odhal kód proti hráče. Hra je určena pro 2 až 4 hráče od 8 let a zabere 10 minut. Hra Code má rychlý spád, někdy nám unikne i náš vlastní kód. Nesmíme však zapomenout střežit i své protihráče a pokusit se odhalit jejich tajemství. Občas je nutné zatajit svou identitu a nepodlehnout vidině snadného výdělku, abychom nebyli tak lehce odhaleni. Pro hru Code umístíme doprostřed stolu plastový stojánek. Zamícháme hexy a srovnáme je do úhledného dobíracího balíčku lícem dolů. Před začátkem hry rozložíme barevné čipy lícem dolů a každý si tajně vylosuje 3 barevné čipy. Pokud si vylosujeme 2 stejné barvy, vrátíme čip na stůl a vybereme jiný. Každý musí mít 3 různé barvy, které určují tajný barevný kód. Čipy ponecháme před sebou lícem dolů. Během hry se na ně můžeme koukat. Každý hráč obdrží 3 hexy do ruky a můžeme začít. Cílem hry je získat co nejvíce coinů, které bereme kdykoliv se během hry objeví náš barevný kód na vrchu odhazovacího balíčku. Hráči se pravidelně střídají v tazích. Tah zahrajeme tak, že odložíme jeden hex lícem nahoru do stojánku a dolízneme si jednu kartu do 3 na ruce. Takto se střídají všichni hráči a postupně přikládají hexy na hromádku ve stojánku. Celou dobu hry nesmíme spustit z balíčku oči. Ve chvíli, kdy vidíme, že se na vrchu balíčku objevil náš osobní barevný kód, zahlásíme kód a vezmeme si neprodleně coin. V této hře musí být hráči féroví a říkat pravdu. Nesmí blafovat. Nezáleží na tom, kdy se náš barevný kód objeví, nezáleží na tom, kdo hex zrovna položí, ani na vzájemné pozici barev. Jde jen o to, že všechny 3 barvy z našeho barevného kódu jsou v tu chvíli viditelné. Může se i stát, že na balíčku bude v jeden moment kód více hráčů. Každý, kdo ho nahlásí, si bere coin. Můžeme však taktizovat a svůj snadno rozpoznatelný kód na kartách zatajit, abychom se neprozradili. Ve chvíli, kdy ostatní hráči rozpoznají náš barevný kód, nám totiž mohou začít škodit. Hra končí ve chvíli, kdy dojdou hexy v dobíracím balíčku i v rukou hráčů. Kdo má nejvíc coinů, vyhrává.
To byla poslední z pestré škály her, skryté v této nenápadné malé krabičce s názvem Hexup. Co vy na to? Jak se vám Hexup líbí? Napište nám do komentářů pod video. Sledujte nás na Facebooku a Instagramu. Hrajte hry a nezapomeňte, Dino vás baví.